Takže nazdar všichni, my vás vítáme u dalšího Let's Play z Doty, dneska jsem tady s Freedomem. Ratatata. Krásnej úvod a budeme hrát výběr ze tří, protože Freedom má bohužel nízkou prioritu, takže nemůžeme nic jiného dělat a uvidíme, jak nám to bude. Kvůli technickým problémům z minulý hry, kterou doufám uvidíte. Ne, to se neuvidí, protože dopadla katastrofálně, asi v půlce jsem to natáčení to vypnul, no, takže no, tu určitě neuvidíte, ale byly tam velký technický problémy jak na mý straně, tak na Freedomovo straně, takže klasicky budeme hrát teď hodnocený výběr ze všech, jdeme na to. Ze tří, no. No tak, ze tří, nevadí, necháme to tam. Uvidíme, co tam bude, piku podle toho, co umím. Absolutně nebudu. Hele, tak já mám na výběr dva hrdiny. No. Je tady Necro, toho brát nebudu. Ale no. Je tady Sniper s Tidehunterem. Já beru Bounty zase. Tak já ti napůl podsupportím s Tidem. Já můžem to udělat takový, ale v této hře se to jako neřeší moc. No, tady budou stejně takový lidi, co si to buď zkouší. Proti nám, nevím, jestli tady nám ukáže se něco, kolik má, ten nemá 700 zápasů. U nás moji borci co? No, ale poměrně dost her všichni. Ty vole, to máme špatný pick takhle, hoši. A mám vzít toho snajpera na mid? Jo. Tak já beru snajpera na mid. Já ti vám budu chodit pomáhat. Jo. OK. Hlavně last hity, no. Jako jasný, jasný. Je to tyvo, ale oni mají silný tým. Máj, no, tak ono to bude, ale. Já tam budu mít asi drovku, ne? Koho jinýho? Vengu od tomu, jako tam může jít kdokoliv, tady prostě to nikdy neodhadneš. No to jo. Jak je to nízká, tak... Tady vlastně asi nebudeme mít někoho proti sobě. Jsme jako nechutný docela, no. Tady vlastně nám to asi nedá někoho proti nám. Na květinky, vole. Ale 24-16 výhra prohra, jo. Ty vole. Tak to jo. Sniper ready. Jsem vůbec nevěděl, že jsem hrál už tolik za něj. Tak to kdybych tam naskočil já, vole. 120 výher, 100 proher, vole. Z Darikyho 200 výher, 200 proher. A pak kdyby tam skočil Skyvra, tak je to úplně prdeli. Tak je to možné, že? Ty krávo. Tačka. Hello, tati. I'm gonna fuck your mama. Ty vole, to je táta, vole. To je můj táta, to je můj táta. To je on. Já backuju trošku, a ty vole, hoši. Jsme jí to malem zandali. Tak backujem, to tady nepůjde. Ale to dobře, se... dobrý. Tohle kdybych viděl, tak... Tak to byla moje chyba trošku, oky. To dostala petelici jako hodně velkou, no hledis. Dva chytí, ne, CM-ko to má na krátký to asi. Nevadí. Hele, bereme runy, já rovnou zůstávám tady, ale máme teda asi tři, jestli nám to nahoře netejkej. Nix go bottom. Nix go bottom. Ježiš, no, yes you are. We are party. What the fuck. Nepovedz se mi stop, a snad oni nějaký nestopovali. Koho tady mám teda, drůvku, no. Okej. Okay. Já nejsi na snipera zvyklý, já jsem ho teď zase další dobu nehrál. Tak doufám, no, deny pěkný mi dal, ha, dobrý. A je dobrý, teď jsem aspoň nějaký dál. A jdu si pro ní. Jdu pryč. Ona jde do mě věž, ty vole. Mám ho. Já ti tam půjdu pomoct, neboj. Jo, ale já ji jako docela jako naložím, když chci, ale. No právě, Včko, Ečko. Když zmáčkneš Ečko, máš Včko. Já vím. Dobrý, já jenom kdo bys nevěděl. Vím, co to dělá. A já právě potom vždycky kupuju, asi Dragonlance nevím, kup ho no, ale já vždycky no, kupuju po Maelstormu. Dobrý, už mi jde Mask farma. Mask of Madness, a když zmáčkneš Ečko a potom tu masku, tak ti to jako sice umlčí, ale to masakr. Dobrý, mám botu, koupím asi ten Dragon. Díky, ale teď se mi daří, dobrý je to. Dobrý, dík. A ještě jsem mi dal další deny. Už to chytám do ruky. Jdu stopovat. Stop dobrý. Dobrý, postopoval jsem líp než ona, mám je blíž k sobě. Dobrý. Oj, teď se je zandala ona, tím letím. Tam na věž, co vyvede. Dobrý. Run and gun.
Dobrý. Dobrý. Pěkně, teď farmím hezky. On je tady Sven. Legionka, vole, jede. Sven, what the fuck are you doing? Protože furt roamuje, on je tam nechá zase samotný. Sven, what the fuck? Legionka 7. A už má duel. Zkusím. No ne, si dala kladitku. Tak to je to. No jej, pěkně, double kill, tak to. Krásný feat. Někdo se portí. Venga je tu. Co zkouší po mně ta Venga, vole, tady? Tak já jim to třeba zkusím pomoct dolů, asi ne, nebo mám zůstat tady na lince. No pojď, no. Vole, protože já tady asi... Tady je Vojdík. On mě vidí. On mě vidí. Tady máš všude vardy zas. Nebo nemají. Ale to už mi ho indej. Pojďte. Macha, je tu drůvka. Hezky jsem dostal. Ty krávo. Mě budou pod věží stát ještě buzíci. Kus šrapnely, pojď. Ty vole, a kdybych si tam pro ní mohl jdu tam, já to risknu. Ale, Sveno asi, no ty vole, já nemám manu na ultku, ne? Mám? No, já ji mám, sorry. Tady je někde faceless. Jo. Ale. Pěkně. Bacha, Venge fullka s double damagem. Ale, a dráme, ale pojďte vedení, pojďte vedení. A někdo sem portí vejde. Pěkně, máme. Tak. Růžovej legionka. Ne. Tenhle jsem portil. Je tady Disruptor, toho taky já ti dám toho, já mám jedno tango, já ti ho dám na. Jo, děkuju. Můžeš healovat. Ne, není tu nikdo, to jsou tak zrušili port. Někdo portí. Faceless. Bacha. On mě vidí, jo, tady má někde vardy. To se mu úplně nepovedlo, kluku. Já jsem zapnul Ečko, ne, abych dával Ečo, ty vole. Dobře, to je dobře, to je to bylo dobrý. Kámo, chudák, ty vole. Ale já jdu domů, jo, teďka rychle. Jo. Drám. A jdem top. Ok. Hlavně na tebe nesmí, ona už má blade mail, no to má všechno. To je full, vole. Tam dostávat neskuteční rychty. Ale Disruptor je asi dole, nice. Takže Linkenu, no. No hele, dobrý, krásně. No ale on ho nevyhraje, ona. Bylo dobrý. Já jdu jenom domů dohealit, abych měl manu u sebe a jdu. Portím. Ty vole, hned smrtelná, vid? No, je těžce. No, už víš, že jdu, vole. Dobrý, já jsem na ní už měl útku. Ale ještě pomoc, někdo. Pomoc. Běžím. Abo. Bo mě sejme. Pičus. On mě to zabije. Hovno. Nice. Mid zase, já nestíhám vůbec healit. Taky ne. Tam jdu. Já musím orchidu koupit, protože jináč to nepůjde. Jdem lodí, ale pěkně Sven. Nice. Jsem mi dal taky hitík, tak mám assist. Teď to dáme, mám šrapnely ready. To. To na tobě, šup. Pojď mi raně, jdi raně, jo. No. Tam. Jsem se nemohl napřáhnout vůbec, tak to. Nechtěl. Ne. Sven si furt chce plácat, vole. Tak jo, já to tady zkusím takhle dát vardu. Pak tady není nic. Ale dá vardu, to tady je, aha. Pojďte pushovat. Pushuj, já ne. Já zase nemám to, abych šel na top. Jaký ne. Sport. Bacha, ou. Je tam, tu dáme teď. Je naše, je dole. Dobrá práce. Kdo to umřel? Venge fulla. Je tamhle, na topu. Ty vole, mě chyt taky, ale nejde ne. Do mě. Ečko a jdi po ní. Mám. A teď jdi po něm, neboj se. Asi, já se obojím, ty vole. Já jsem tu. Jo. A no, dobrý. Ty vole. Zkus ho. Nice, pěkně.
Jdem to dopušnout, ne? Asi. Jo. A já se bojím, aby tam neportila tower. Dobrý, pušuj. Jo, pušuj. A tam nejdu. Mám. Hele, já tady jediný vardím. Čum na tu jungli, vole, no. Jako nehraju supporta, fakt ne. By to dopadlo ještě už. Tak kde kdo je, hele? Hele, Veng je fullka na midu. Tvůj kurýr. No, krásný. No, to jsem... To mi umřel, no. Hele, já tam jdu. Nech mi dát to. Nice. Jo. Dobrý, tyvo, já nemůžu hitnout. Zabiju. Tak já mám, dobrý, dobrý. Já jsem jako chtěl jenom track, víš, ale... A jdu na tu drovku. Budám sám. Když tak si připrav ultinu. Jo, pojď. Mám ready. Jde to na ní. A, to nic. Baka, ty vole. To jsem přesně čekal, já jich ona jí viděl až tady. Ty vole, to je v hajzlu. Mám ju. Dobrý, dobrý. Dobrý. Na mě neumři. Co, okázta ty, ne? Jo, zatím. Jo, ty se drž hlavně vzadu, no. Ale, jdem do něj. Já tam jdu. Ty vole, já nemám. Dobrý. Mám zaskoupováno. Ale bacha, bacha. Skáče. Já jí asi nepomůžu. Já jsem tu, skoro. Jsem tu. Dobrý. Dobrý. Epono. Trošku jsem se bál blid miru a jdu domů se hilnout. No tak nejdem. Ty vole, no, beky už, jo, tak. Pěkně. Ty vole, pěkně. Dobrý, věže dole. Ale skáče sem, jo, pojď. Jo, běžím. Dobrý, tak... Jsem tu. Tak nic, jdi zpátky radši, opatrně. Jo, ok. Hlavně ani neskočí na tebe, protože pak jsme všichni v prdeli. To je jako úplně nejhorší scénář. Hele, jdem. Ty už, ona po mně půjde, no. Ale jde po mně, nice. Bacha, skáče sem bez tak. Ty vole, Já jsem si dával už ten, ty vole, Shadowblade a nějak jsem ho nestih, ty vole, no. Jo, já jsem to viděl, že jde z boku, no. Pofídělí jí hodně, no, nahoře. Dali jí perfektní start, kdo se furt buybackuje, ty vole. Proč si ty borci buybackujou teď, když přijdou úplně o prachy, ty vole, o všechno, ne? Nevím, to jsou idioti prostě. Jdem něco zkusit, ale jdem tu, jdem jo. Bacha, neskáče, dí back. Ona neskočí, teď nemá duel. No, stejně, bacha. No, pojď. Ty vole. No, hezky, a teď ještě mě rozjedou, bacha. A jsem prdeli. Ne, ještě ne. Ty vole, ona jde do mě, vole. Jo, jde. Pojď do ní. Ty vole, já ji nestíhám, hej, z té strany. Já na ní dám ultinu, jestli by to, třeba to pomůže. Dobrý. Mám jí. Jo. Ty tuhle. Ty vole, jdu. No já umřu. Ne. Nevidí mě, nice, to jsem stihnul. Já chci dát ty vole track. Jich jsem ho. Ty vole, tak tohle jsou záhuly těžký. To jo, ty vole, musíme něco pouštět. Tohle bych chtěl, aby to už bylo konec, vole. To jo. To nejdřív. A? Další? Seru na to. A seru na to, pane. A seru na to. Počkej, to bylo kde? A seru na to, pane. Partičce, vole. Jo, a seru na to, pane. Jo. Michal, a seru na to, pane. To dáme. Hey, easy, kill pro mě Disruptor, na 10. úrovni, vole, není zdrovna. Nechat na track? No, asi ho nestihnu, ale... No, děkuju moc. Ajač. Už jsem tady byl. Aha, já myslím, jestli někde pryč. Já jsem tady. Utíkej, když už tak. Už jsem svingmul. Já bych ti tam chtěl dojít pomoct, ale double damage. Jdu, double damage a jdu. Hlavně, počkej, až přijdou oni dolů, jo? Jo. Nechoď. Ten is my high ground, prostě to je blbý. Jo. Ty já mám double damage, dojít, já bych chtěl, ty vole. No, počkáme. Já dostanu hroznou bídu. Když tam půjdu první a CMka taky a pak na tebe skočí a je to první. Hele, někdo jde přes drovka. Jo. Pochaď na tebe neskočí, jo. Hlavně. Dobrý, mám, jsem schovaný. Pojď, střílej, pojď, jdeme na nich. Jo, OK.
Pojď ještě, ty vole. Pěkně, a ještě jdem. Rampa asi nebude, vole. Bude, bude. Já už ti nestopnu víc, hochu. Ty vole, já nemůžu na ní dosáhnout, nevadí. Ty svině. Ty vole. Zkusím snipe, třeba to vyjde. Pojď. No, už bylo pozdě, škoda. Nevadí. No krása, jdem půl, jo, jdem mít, pojď mít, rychle, rychle, rychle. Máš mít, počkej, hele, pojď, já mám polívku. Já jsem si ji omylem vykopal, asi před hodinou, ty vole, už. Tady. Já jsem si ji vykopal, ještě si mi nepoužil. Vole, takhle ti to vlastně dá víc, co? Když ti to hodíš na zem, ty krávo, to mě vůbec nenapadlo. Chápeš? Jo, jo. Ty, když to dá support, to, jako doufám, že to je pravda, vypadá to, že jo, bych řekl. Než jsem si úplně ty vole. Jistý. Ah, dobrý, chci jsem se schovat. Co já jenom na něho, prostě jsem byl nějaký rychlej, vole, moc. Noší, vole, jsem dead. Jaký asi. Dej všeru. No, nestihnu teď nic, nevadí, no. To je blbý. Běžím tam, už jsem tady skoro. Jsem u vás, hele, hele. Pěkně. Vyhrajeme mu to. Já to nestíhám. No prdele. Mám jí? Dávám na něj snipe, kdyby to vyšlo třeba. Těsně, vole. No já se umřu. Pono boha. Mám ho? Je radši back. Ještě, no to, ta má taky málo, ta drůvka. Aha. Jenom, aby, jenom jí potkat, Já jsem to zase nevardnul, vole, já jsem to můžu srat. Je mrtvá. Nice. Ale co jdu na tom midu, pěkně. No, pěkně, ale... Ale Legionka teďka vy to, no. Vyčistí. Ale oni feedí hlavně jí, kámo. Kdyby je zabíjeli aspoň někdo i jiný z toho týmu, ale oni furt jenom zabíje Legionka, prostě. Tady je regen, já ho vemu jenom, aby ho neměli oni. Jdu tam, jdu tam. Ona se nechá nabejtit a v tu chvíli tam přijdu já. Pěkně. Mám. Ještě potřebuji tu Legionku. Tady byla. Mám na ní daný snipe, uvidíme to. Bacha, drůvka. No, bacha, drůvka. Jdi po ní. Ty vole, no. Kurva. Že nemají prášek, nemají. Ale měli ho. Měli, no, právě. Ona ho nemá Legionka hozený u sebe. Nice. Ona ho měla vedle, čum, teď ho dala úplně. Hezký pokus, hezký. Hezký. A proč nevardí ta krystalka, ta nedala ještě ani jednu vardu, kámo. Hlavně, že kupuje kámo Jaša and Kaja. Ale, ne? Ty vole, bacha. Ještě další, ta nemá, vole. Ta nemá trek. Ale pojďte sem, kucí, pojďte sem. Já si, já tady mám obě úplně ale toho. Už je i Nyx. Jo, jo, pěkně. Pojď. Hej, co děláte Nyx? Ty vole, pomoc. Pomoc. Ale jsem zdechnul. Ten Nyx, to je jetel. Ať ji zabijou. Láslo. Ty krávo. Já ji musím prostě zabít sám. Jo. Teď když ji řízneš, teď tak je mrtvá, no. Ale jak to běží všichni, ne? Vidím, to může být jasný, že to dá. Ten masakr. Je zase zmátla ta manta, nebo já nevím prostě. Já to potřebuju. To potřebuješ ty. Potřebuju já. On mi to nedá. Budu si chtít asi na ten bod. Dokáve ti mrtvá ta druhá, ale ty vole. A ta vole, Legionka. Ještě. Běžím tam, jestli tam stínu dojít, nevím, ale běžím. Hlavně bacha na tu Legionku. Ty vole. Zkusím ji jednou zabít, ale jestli vyhraje duel. Ty ve, no, já jsem umlčený, vole, no. Ty jsi prdeli. Takzvaně. Zatím jsem OK, ještě, pěkně. Počkej, abych ji, vole, ne, nějak nehit moc, vole. Až jí skončí Blade, mi tak ji našiju. Je moje. Dobrý, dobrý, ještě, dobrý, ještě drůvka. Drůvka nevadí, já pušuji. Nevadí. Ok, ok, pušuj. Ona se vykoupí, ty vole. Teď se vykoupila dobře, no, svině. Dídí. Musíš zabít ta krystalka. Zabij. Ne, nechoď, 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 nechoď. Bacha, ať tam není. Jo. Kde je lsíčko? Ale tady je regen, kámo. Ty vole, takový štěstí, ne? Ty vole. Good job. To jenom má udělat radost teď. Vole, konečně nějaká runa, kterou vole potřebuješ a ona tam fakt je, ne? Ale oni zase všichni žijou, jak je to možný? Protože mají malý to, no. Ale ty vole, Legionka. Dole, dobrý, dobrý, tyhle, to se mi hodí jak sviní. A jdu půjšel se top. Oni jsou tady, kámo. Já zdrám někam pryč, no, zdrám.
My tady máme ještě vyštudli, no, jo. Ty vole, ne, on mě vidí, tak to, to je blbý. A je tam ten Nixík asi. Rice, dobrý. Dali jsme ho. Ty vole, ježišmarja. Shut up, griefer. You are idiot. Ty krávo, to je kreten, pane bože. You're playing for the first time, right? A jdu tam, jdu tam. Běžím, nebojte. Mám na ní daný snipe, pěkně. Mám snipe na Disruptora. Pěkně, nepotřebovali jsme oni. Prý was dead, tohle, lol. Pěk neví, co dělám, to je smutný, co? No. Ale, Vengefula, Vengefula, tu taky ještě zastřelíme. No, dobrý, týdá, vole, na dva hity. No. No, to říkám. Ale, ty vole, my nemáme tady, my nemáme nikde ty, vole. Nemáme creepy. Jdu na mid, jo. Please portím... report bounty. Ty vole, to je vůl. Portím se na mid a jdu to vyhrát. Beru farmu na midu. Nebo kluky z midu, jakoby. Třeba bys tam kouk, tady by měla být roufka. Někde. Já koukám. Ale, faceless. Vidím ho, tyhle, zapnul jsem si Ečko a nic, ale tady toho, ale musíme dát. No to trvá hrozně, než se napřáhne na ten track, ty vole, to je... Dělanost. A, back, kucí. Tu dáme, ne? A jo, dobrý, mám. Ona nežije. To... Mám. No dobrý, že je Disruptor. To řeším, čo? Tam střelím šrapnel, ať vidím. To mi to padlo, to si beru. Čum, jak jedu, ne? Sám, jo, vole. Dobře, dobře. Tady je Disruptor v tomhle. No a teď si představ, že ty lidi to nedávají ani z toho snipera třeba. Jako, a to je smutný, kámo. Protože jako nevím. Už je LCčko. Zkusím tu věž aspoň rozmrdat. A já. Mami. Kráš, ty jsi hrdina. Tady je zničená ta věž skoro, zkusím ještě. Tady věž je taky dole. Dobrá práce. Pěkně. Když tak mi říkej, kde je ta legionka, jo? No, byla teďka na botu. A tam vůbec totiž nejsem, víš. Aha. Jo, je na botu. Jo, vidím, vidím. Máš času jak svin. A jdu jich zkusit sám vytáhnout. Jo, se Svenem, no hlavně Svenem. Jde po mně ten, faceless. Svený sundal úplně jak svin. Fakt, hovno. Krásně, ale. Tak počkej, já jdu zkusit zabít facelesse, vole. Hodně dobrý. Počkej, já si jdu koupit ten satanik, ať mám. Nahoře jsem půjš jedny kasy a ta ve prostřed pušlá věž. Nice, pěkně, hoši. Koupím. Mám satanika. Já už ani asi víc nemůžu ani mít, vole. Kasy jsou dole. Běžím. Na Disruptora. Teď bych, že je mrtvej. Aktelka nemůže nic. Ne. Ani ten kluk. Mám. Asi jdu tady na tu drovku, pěkně. Já si na ní jdu aky. Ne, nech mi, já chci kill. Nikdy je přijel, nic ní nedostanu. Ty královna. Tak kde je někdo další, kde je někdo další? Legionka. Já chci lidi. Máme megáče. To je pro nás hodně potřebný. Ale je, tímhle jsme starý kamarádi, vole. On se moc teda bavit nechce. Aha, tak jsem k němu ani nedošel, protože jsem zapnul léčko moc brzo. To znám tyhle ty brikule. No, tak to je ak. Ta to asi vzdala. Aspoň ta Vengefulka, ať se objeví. Ty krávo, ona se 9 sekund před oživením buybackne. Borec. Kámo, ty vole, to jsou taktiky, vole. To je na zmatení nepřítele, vole, já to chápu úplně. A jdou po mě. Pojďte, pojďte, ty vole, já bych se mohl zabít taky o to. Já jsem vyhrál, vole, Hoši, tak GG, jako díky za hru, já mám 7200 na účtu. Ty krávo. Hochu, tak tohle mě ale fakt bavilo, jako. To je masakr. Koukni na moje staty, opak já si budu nejlepší, předpokládám. Nebo tady to asi není ani, aha.
Nevadí. Ale jo, no. Takže takhle vypadá hra výběru ze tří. Výběru ze tří, vole. 10 000, ale mám celkový. Čekuj ty staty, ne? No jo, krása. 34-3-12, ne? Ty vole, ultra, vole, skoro rampa jedna. Jo, to má vypadat, vole. Já jsem spokojený, ty ve 42-72, 42 minut, paráda. Ale jako hráli jsme docela dlouho, no. Hráli, no docela jo. A jo lidi, tohle bude od nás dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo, uvidíme se někdy příště, takže zatím, čau. A ne lidi. Papa. To je vždycky, vole, nějaký konec, vole, a ne lidi. Vole, a co jako...